Boxen hier tussen één. Eén. En een andere. Ja, boxen. Zeg maar, kom maar. Kom maar, dan ga. Dan snaast je weer dat fight aan de middel. Да, да. У меня. Что-то ла. Ты должен я сам пичи. Я сам пичи. Oni jsou opilí, pryč a pryč turma, pryč turma. Rozbloxovat. Já mám bandáže. Tupla. Já. Nemáš kvalita. Hej, já jen vám prostě skáču takhle a skočím k jinému kryu do píče. Kam a to zase mrdá káva, ale že... Ne, pojďte si udělat high, vole. Kam oni to dostaj? Kam jak tomu cám? Hej, my tady můžeme zabít, Oni tady mají pryč z druhé strany, nebudou nás vidět. Pojďte sem. Tady je dřevo. Máš ještě žiju, ty vole. To jsem už 45 vajíc. Už chtěli teda piču, že dneska jste boxu, kurva. Máš pro ně biga? A to je free kill, ty kokot. No, kdo se? No, no, no. Do to. A nemoc mat. Box, mě box! Nice! Vaj! Nice. Je to všechno naše, zlata. Tady, spletu mat. Já to nemetal, tam si ho, pojď. Já mám pro tebe matky. Já ti je hodím a půjdeš. Já mám bandy, já jsem třeba dostat do boxu. Vyhlovat se. Jdu si zavřít tam. A to se. Second high, ale nebo. No, to je jedno. Ještě jednu bandu, jdu. Já bych musel snažit na tom high, kámo. No tak no, ani se pana dívají. Tarpujem, tarpujem. Pak tady je tady nějaká budova, bo tak není tarpujem. 116 na haj. Tarpujem se oskej. Kamu to netrží nebo ten haj? To se na to. Musíme jít low ground. Musíme jít do zóny, kamu. To dám. To je far. Každá met. Mám. Pojďte dolů, zapadl jsem. Pojďte se brát ten low. Yes. 110. Fajn. Naše. Tam odpor. Reklej, dead. Nice. Nahy. Proč hodí nás do piče? Já jsi strašně co rozjebal, kámo. Ne, měli jsme snipnout ten high, kámo, oni tam byli jak namrdaní. To nám je dostal ještě do streamu, jo? Jo. Prdá, jsem nechtěl. Jak to vypadá? Pojďte držet tu stěnu, legit. Tady vedle mě přímo týka. Nešaka, tam je uspasen. Pep. Ona dobrá, zóna v pohodě. Low pad, mám hodně pedu, chcem podovat. Já pedu, mám dva ještě třeba. Tak pedně a pak mám jeden. Do mě, no. Vyzr, backuj. No však jo, pojďte do piče, to nedošť ani. No ty tam stojíš, ale. No tak proč ty blokoval, nebo jeden z vás? No že to, je to tady. Dobrý, tady dám low pad, jo, jak tady ten box. Jo. Polož drift tam, Polož drift tam,
Dobra, pojďte, musíme dart. Dartuju, a nějak. Jo, pojď dart. Dobrý, nechci vyčítat, nechci vyčítat, nevyčíš matro, ať máme rozhodný matro rovně. No, počkej. No, teď nejde pánu třeba. Chceš jenom rovně. Zóna, máme zóny zóny. Máme ještě nějakých 100% matra. Nám se na. Dejme, dejme. Pozmej to, Marka, nám. Pacha. Máme ještě pet, máme ještě pet. Dobře, dobře. Pody mají! Ber, všechno, Beru. Musíme nějak pennout. Já mám pen. Já. Pojďme pešky. Ale tam nemůžeme šetřit zase. Ale klid. Ne, šetříme. Free start, úplně. Pusta, dívej se, zase nepovláhaj, dívej se, zase nepovláhaj, jo. A to dostal rešta, píčo. No tak je, no. Tady úplně teďka čilem. No, bude na second, jestli půjde zvíš. Dobrý, jsem tady poslední. Bacha, tam jsou jistě, ne? Dobrá. Je to fart. Jsme pennou, pení, tady. Paduju. Pen. Dobrý, čelen. Háj, nás poslední. Ne, to znáj. No, ho nás poslední, že jo. Lednu sem? Jo, jsem u tebe. Yes, okay. Nice. Mám ještě pen. Prajuj. Bacha, nahoře, ne, jeb. Hýlujte. Já jdu. Máme ještě 500 dřeva. Sorry. Pacha, je hostina tady. To je zpět na dřeva. Máš to dřeva. Já mám pořád pedy. Já mám 200 matr. No. Dej mu. Tady. Máte tady. Stavejte, všechno vaše, všechno klejmujte věci. Jsme nahoru, kámo. Dej, a klejmujte věci. Tam víš. Tam máme kvenu. Potom je víš ještě jedno. Tady hajka mám už, ale. To je na prostě, jo. 108. Dead. Nice. Já jsem asi dal. Dobra, vampam. Drž to, top 3. No way. Zkus to ještě, drž. Ještě jeden, pod seba. Nice, pěkně, ale holy, top 3. Kámo, drž to na kopec. Pusťte mě tam osadit, víš, my jsme byli pod kopcem. No já vím, no právě proto jsem chtěl pednout do píče, ale kvůli tomu. Protože my jsme už byli na takovém tom low, že se to staví do země, vele. Mě to podebat. To je jedno, doprava. Ne, to je to. Tak mě tam pokusovali, že jo? Je to nejvíc pár. Nevím. To mi vlastně čekat na to, nebo jako vlastně. Já mám 802 krát. No tak ano. A to stalo prostě. Na to ček. Jebana. Pacha, to je tady ty. To je budou možná padovat, a nevím, musím čekat prostě. Já padla. A nevím kde. Koupaj někde v píči, kam, ale... Jo, tady taky, když jsem. Tam se šáje pen. Tyš ta bylo. Pojď. Tak tyš ta bylo. Za damage. Tam by musel jít někomu jen do boxu prostě. Tak kde se? Počkej, tady jsi spravil. Tady ty aury jsou. Chceš, musíme jít víc. Musíš se držet pospolu. Chceš jít víc, já nevím. To nastaví ani ta hra. Tady, pojď ke mně, pasujem přes barák. Budem dostávat kurz, to je jedno. Ale má ten na reflopy. Nice, takový damage. Pan ty bacha, krysa, Musíme jít víš, pusť ke mně. Nice.
AK, są tu 5 znaczka ma kama. Daj na pieczę. Nic, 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 a patrzą flopper kama. Pojdę, chłopcy, okej. Zabracam matra, dobrze, zabracam matra. To się zhaje, ty koko, dostanu ja. Dobry, graj na sobie. Musisz dosyć. Lecz na ulicy zonu, byś spore ma ulicy zonu. Chłopcy. Tak, zamawiam, proszę. To osłysza matra. Osłysza sobie co najmniej w zonie, musisz wiedzieć, że co najmniej w tam. Okej, Renault. Zrobiłem potra. Nice. David build, David build, David build. Zkouším, zkouším to úplně minimálně, já jsem úplně low ground možná, nebo... Má to nemůže, to zabijá. Baka záda, baka záda. Jeden build, poslední build. Musíš zážit za tarpu, já si zkouším hlavit. A zase, zase. Skonce, jenom se, jenom se, jenom se. Až miničko mi pomalu. Pojď posadíče, pojď posadíče. Nemusí, nemusí, furt dobrý. Zeď, zeď, zeď. Teď se zastav. A, ty. Power. Power. Já to měl prostě prostě. Ještě, prostě tam asom. Dobrý, nějaká hovna. Já jsem prostě dostal za AF, jako znal.